Jsme Fénix lékárenský velkoobchod SRO a jsme součástí nadnárodní skupiny Fénix Group. Již řadu let jsme jedním z nejvýznamnějších hráčů na farmaceutickém distribučním trhu v České republice. Naším cílem je zásobovat zejména lékárny širokým portfoliem produktů, a to v nejkratším možném termínu. Logistiku zajišťujeme z 5 obchodních center, včetně moderního poloautomatického skladu v Praze. Celkově disponujeme více než 50 000 paletovými místy v různých teplotních a provozních režimech. Pojďme se podívat, jak vypadá cesta léků a nejen jich samotných, a to od výrobce až k pacientovi. Více než 700 výrobců a dodavatelů k nám vozí a uskladňuje svoje léky, zdravotnický materiál nebo třeba zdravotnické prostředky. Přijímáme zboží v různých teplotních režimech podle pravidel certifikace GDP. Závoz a vykládka jsou řízeny ve spolupráci s logistickými partnery našich dodavatelů prostřednictvím systému TMS. Díky tomu minimalizujeme možné prodlevy při vykládce a zboží je doručováno v systému takzvaného just in time. Doručené zboží je pečlivě kvantitativně i kvalitativně kontrolováno a v případě splnění všech pravidel je odesíláno dopravníkem k zaskladnění na předem definované pozice ve skladu, který je řízen naším systémem VMS. V našem areálu v Pražské Hostivaři máme nové distribuční centrum s plochou 21 000 m2, které v oblasti zdravotnické distribuce patří k největším v České republice. V hale využíváme poloautomatizovaný systém na vyskladnění nejfrekventovanějších položek, především léčiv. Nejčastěji objednávaná léčiva vyskladňujeme s pomocí nejmodernějších technologií v podobě automatických expedičních systémů, takzvaných A-frameů, které odbaví asi 45 % expedovaného sortimentu. Ostatní zboží je dochystáváno v dalších částech expedičního skladu. Ve chvíli, kdy si veřejná nebo nemocniční lékárna objedná lék prostřednictvím vašeho systému, zahájíme proces přípravy objednávky. Rychlé vychystání objednávky zajišťuje pásový dopravník o souhrnné délce téměř 12 km, který zajišťuje transport boxů, do nichž se přidává zboží buď ručně, nebo pomocí automatu A-frame. Každý box prochází při své cestě váhovou kontrolou, která určí, zda je objednávka kompletní a v pořádku. V případě nesrovnalosti je box přesměrován na ruční kontrolu. Díky tomu můžeme poskytnout našim zákazníkům vysoký standard, zaměřený na minimalizaci možných reklamací. Po kontrole pak již přepravka prochází finalizací, kde je do ní vložen průvodní dokument a dodací list s označením objednávky a směru rozvozu. Poté je přepravka uzavřena a zapečetěna plastovou páskou a v této podobě je doručena až k zákazníkovi. Objednané zboží se v boxu následně přesouvá do expedice. Přepravu ze všech našich obchodních center zajišťuje více než 200 dodávek, které jsou vybaveny technologií pro přepravu v různých teplotních režimech. V rámci rozvozu je každý den obslouženo v průměru téměř 4 000 zákazníků, najezdí se průměrně až 45 000 kilometrů a v průměru je rozvezeno více než 35 000 přepravek a dalšího zboží. Řidiči dodávek využívají evidenci pomocí ručního skeneru, který výrazně urychluje a usnadňuje administrativu jak u nás, tak u zákazníka. Objednávku jsme tak schopni monitorovat po celou dobu přepravy, a to od vytvoření objednávky až k předání zákazníkovi. Objednávky distribuujeme do nezávislých, nemocničních i síťových lékáren. Při samotném předání objednávky využíváme opět ruční skener s aplikací. Díky tomu omezujeme množství papírových dokumentů a zároveň máme přesnou kontrolu, kde se objednávka nachází a kdy byla předána zákazníkovi. Systém zná přesné trasy, objednávky i zákazníky, kterým mají být objednávky dodány, a tak je možnost záměny či chyby při doručení omezena na úplné minimum.
Zásadním způsobem tak můžeme zkvalitňovat náš servis zákazníkům. Zboží dodáváme také do výdejních boxů, které kromě všech svých praktických vlastností splňují také všechny požadavky pro skladování. Cesta léku se pak uzavírá v rukou zákazníka. Poslední krok patří lékárníkovi. Jeho odborné rady a doporučení dávají léku skutečný smysl. Pomoci právě vám.